Banderovci byli ukrajinští nacionalisté, kteří se raději spojili s Němci, než aby sloužili komunistům. Všem velmi ublížili. A nejvíc uškodili svému vlastnímu národu. Banderovci nezabíjeli a nevraždili, byli to hrdinové. Skuteční ukrajinští vlastenci. My považujeme banderovce za bandity. Oni nás mají za okupanty. Slovenská, Lvovská, Tarnopolská, Volínská, Ivano-Frankovská, Zakarpatská, Černovecká oblast. O událostech na západní Ukrajině v polovině 20. let, o banderovském hnutí a o těch, kteří proti banderovcům bojovali. Je to film o válce, o které dlouhou dobu oficiální historie raději mlčí. Film Export Home Video uvádí Banderovci. Válka bez pravidel. Základní kámen. Zde bude památník Stepana Bandery. Památník obětem komunistických represí. Pamětní deska obětem NKVD, gestapa, MGB. Ulice Stepana Bandery. Toto je město Lvov, centrum boje za nezávislost Ukrajiny. Ve 20. letech zde vzniká hnutí OUN, Organizace ukrajinských nacionalistů. Organizace bojuje proti Polsku, kterému patří velká část západní Ukrajiny. Ve 30. letech provede více jak 60 teroristických akcí proti polské státní moci. K dosažení konečného cíle, vytvoření nezávislého státu, si nacionalisté vybírají silného spojence. Německo.